się z Bafalca. Maciek dewiet dlałych sem setem cestowa. Ja poznał, co je pídeží, co časy dobrý jsou. Však nejvíc bídu jsem poznal, když jsem byl v Herkensu. Já šel jsem do stanice, tam pokladník čeká. Já popsal situaci a řekám, bych jel rád. Že $5 dár bys měl, to za jízdenku svou. Pak v té zemi je bezpečné ve státě Herkensu. Přijel do stanice, tam byl přítel starý. Ellen Carter, jeho jméno přezdívaný Kane. Jak skrys podsázky visí mu vlasy pod bradou. Řek hotel nejlepší jsem rozjel v státě Arkansas. Pak se svým společníkem jsem na to místo šel. Jen lítost hladou jedí se v tváři mu značen. On dával mi chléb starý a mizerný maso. 50 centů z trh co den ve státě Arkansas. Pozemky bych měl, jen ladem tam ležej. 50 centů den každej, budeš mít se stravou. Tam zdá se chlapče všejné, teď pryč je Arkansas. 6 týdnů u mě s puškou stál, Ankár byl moc lej. Měl 107 pár inčů, byl čahoun pořádnej. Já zhubnu čaj sa safra, zpil mě sklípo v slávy stvou. Tak vstaď se byl jsem hokinej, když šel jsem z Arkansas. S Bohem králíci zbažím, rychlý jak kuleční. I kostry, co se plouží dál, jsou tam zasa prazdy. Snad spatříš ten můj obličej, až kravový s rukou. Z nebe dívá se můj teleskop dolů do Arkansas.